Zabejkat. Zabejkat, co se na nový dosadu. To je hrozný zvuk. Tak to bylo zneužití práva přednosti víc. Ne, to bylo testování teprve. No, pardon, tak to byl test. Podvolávám, co jsem řekl. A slibuji, co jsem slíbil, jo? Hadí něco dozadu. Tam je vidět. Hlavně nenabouraj ten pat, ten... Ten vánoční stromek! Ten vánoční stromek, ten pat, vlastně on jede, musí jet na druhou stranu. On to vezme... Ha! Učíme se jezdit. Krapánek jsme zdechli. To je taková barva, že prakticky z toho... Nějaký ten pantén, to máme. Zima. Úplně jako ono, je to úplně jiný tohleto. A kondiční jízda. To mě